Stojíte před temným lesem, kterému se říká Prokletý. Kdysi dávno byl les plný zvířat, kvetoucích rostlin, skřítků, víl a dalších lesních bytostí, které tu žily v souladu s přírodou. Na okraji lesa ale také žila mocná čarodějnice Morvena. Jednoho dne se jí skupina zvědavých vesničanů snažila okrást a získat její knihu kouzel. Morvena se rozlobila a seslala na les mocnou kletbu. Od té doby se stal prokletým. Mlha zahaluje cesty, stromy šeptají a každý, kdo se odváží projít jeho stíny, se z něj už nikdy nedostane. Legenda říká, že kletbu lze zlomit právě na Halloween. Ten, kdo projde všemi zkouškami, vyřeší všechny úkoly a poskládá tajnou šifru, může zlomit Morveninu kletbu a dostat se z lesa ven. Zatím se to ale nikomu nepodařilo a jejich duše bloudí lesem dodnes. A co vy? Máte odvahu zkusit kletbu zlomit a osvobodit tak les i sebe? Zvládnete projít všemi stanovišti a získat tak tajnou šifru pro zlomení kletby? Nebo zůstanete v lese navždy?